zdravím vás z Kivengvy ze Zanzibaru, z krásné pláže. Dneska je trošku pod mrakem, ale mám pro vás taky zajímavý zamyšlení o tom, proč Masajové neplavou a co to má společného s námi. Včera jsem stál na pláži a začínal foukat vítr, protože jsem čekal, jestli se to rozfouká, jestli budu jezdit na vodu, na wingfoil. A přišel za mnou můj kamarád Matyjo, vlastně začali jsme se bavit, nebo jsme si povídali chvíli a on říkal, že by se strašně chtěl naučit jezdit na kajtu, že se mu to líbí. Ale říkal, že vlastně se strašně bojí oceánu a že neplave a že plave jenom když je po prsa ve vodě, tak jsem se smál a říkal, tak to neplaveš. A že už je na tom líp, že když se přistěhoval na Zanzibar, což už je několik let, nebo sem pravidelně jezdí, teda on tady nežije trvale, takže měli všichni Masajové mají hroznou jako takovou obavu a strach z oceánu a z vody vůbec. A když jsme se o tom začali bavit dál, tak vlastně říkal, že jako malí děti vlastně jim rodiče zakazovali vůbec se přibližovat k vodě, že strašili tím, že voda je nebezpečná, že je zabije a že je odnese od rodičů a že zůstanou sami a nepřežijou a tak dále. A je zajímavý, že mě tak napadlo takový to spojení vlastně i, že se to týká trošku i nás. Každý z nás si vlastně v životě neseme vzorce, takový ty programy, který nás na pozadí řídí. Tyhle vzorce vznikly brzo v dětství, vznikly výchovou rodičů, vznikly sociálním prostředí, kde jsme žili, školou a tak dále. A tyhle ty vzorce si vlastně hodně z nás neseme celý život. Ale vlastně nějakou určitou dobu nám tyhle ty naše vnitřní programy můžou sloužit velice dobře, jako třeba když jsme byli malí, nebo když ty Masajové jsou malí a opravdu tam ty asi průtrže mračen a rozvodněný řeky jsou a ta voda je tam taky nebezpečná, tak jim to sloužilo, ale to neznamená, že si je musíme nést celý život. A já vidím i v Čechách a vlastně i u svých klientů a u lidí a i u sebe, kolik lidí vlastně máme nebo na pozadí nás řídí právě tyhle ty vzorce a ne všechny nám úplně slouží a některé lidi vlastně i dokonce paralyzují. Co je obrovská výhoda dneska, že to můžeme změnit. My jako lidi máme tuhle tu úžasnou možnost změnit ten program toho biologického počítače, který vlastně v hlavě máme, a změnit vlastně ty programy nebo se podívat na to, co to vlastně, co nás na pozadí řídí. A to je jedna z věcí, kterou děláme vlastně v koučinku, a je to takový základ koučování, pomoci lidem objevit a najít vlastně programy a vzorce, který nás na podvědomí vázi vlastně řídí. My se ani neuvědomujeme. Často lidi říkají, já jsem prostě takovej, já to tak mám, no to jsem já, ale všichni z nás jsme se narodili jako úplně nepopsaný a čistý list. A znova se vrátím k těm Masajům, já jsem říkal, že u nás to funguje úplně obráceně, že vlastně u nás, když se narodí děti, tak jedna z prvních věcí, s kterou s nima maminky začnou dělat, je to, že začnou chodit plavat. Jo. To znamená, že vlastně všichni jsme výtvorem nějakých životních zkušeností a nějakých našich rozhodnutí, které děláme i v dětství. A právě úžasně je to, že to můžeme změnit. To znamená najít ty vzorce, podívat se na ně, zvědomit si je a pak se vlastně svobodně rozhodnout, jestli nás ochraňujou, tak jako ty malý Masaje, to, že je varovali před vodou, aby je ochránili vlastně na životě. A jestli si je chceme nechat i v dospělosti, anebo jestli už prostě pro nás nejsou potřebné, na druhé straně nás třeba připravují o něco, co třeba můžeme v životě zažívat, anebo dokonce nás některé tyhle ty vzorce a ty vnitřní programy paralyzují. Jestli vás na tyhle ty téma zajímá víc, tak určitě sledujte můj profil, protože těch spojení, který tady vlastně zažívám, ať už je to ženská energie, ať je to to, jak tady třeba ženy chodí a tak dále, je strašně zajímavý a je zajímavý vidět ten rozdíl mezi námi, vlastně lidma z Evropy, s tím moderním světem a mezi vlastně místníma lidma, který my žijeme víc v hlavě, jak se říká, oni žijou víc v srdci. A je skvělý vidět ten poměr a za mě je určitě dobrý najít životní balanc mezi tím být v hlavě, v tom ráciu, ale být taky v tom srdci a v tom spojení s tou přírodou a nenechat se vláčet prostě v životníma vzorcema, který někdy někde vznikly, byť to třeba i rodiči těch Masajů, a věřím i naši rodiče, dělali v tom nejlepším úmyslu, aby nás jako děti třeba ochránili. Mějte se krásně a zdravím vás ze Zanzibaru z Kivengvy.